Dneska si zahraju hru Robinson Crusoe, třetí scénář, který se jmenuje Pomoc pro Jenny. A je o tom, že jste trosečníci na pustém ostrově. Vaše situace je velmi obtížná, ale podívejte se tamhle. Jedna z vašich spolucestujících, krásná Jenny, je uvězněna na osamělém skalisku v oceánu. Musíte postavit vor a zachránit ji. A poté postavte loď a odplujte z ostrova, neboť hurikán se blíží. Takže to je cíl scénáře. Já teda musím postavit prám, i když tady tomu říkají vor. Potom na něm musím udělat průzkum, tím ji přivezu. A potom potřebuji postavit záchranný člun a tím jsem vyhrál. Mám na to 8 dní, přičemž první 4 dny jsou bez počasí. Respektive ta červená kostka, to není počasí, ale řeší se to jako počasí. A ty další už jsou s tím, takže mě tady budou žrát zvířata, kdo ví co. A než ji přivezu tím prámem na ostrov, tak pokaždý, když je noc, tak jí to zraní o 2 body. Takže nesmím dopustit, aby umřela. Ale ono stejně, jako kdybych ji zachránil pozdě, tak už to nestihnu vyrobit. Takže ono je to docela těžký, bych řekl. No a jakmile ji zachráním, tak se stane druhým hráčem. Ale takovým, který nic nemůže dělat a může se maximálně léčit. No. Takže mi akorát bude jíst jídlo a nebude dělat nic. Pokud se k tomu teda vůbec dostanu. No a potom tady mám, když si vyberu událost, která je typu knížka, tak to znamená, že se blíží hurikán a bouře zasáhne tábor a zničí mi to jednu palisádu. No a to je pro začátek asi všechno, já se do toho můžu pustit. Takže tady mám, jsem si vybral tu úvodní událost ztroskotaný člun, protože si můžu, aspoň si to myslím, teda vybrat ze třech úvodních událostí. Ale nikde jsem to teda v těch pravidlech nenašel. Musel bych si asi přečíst úplně doslova od začátku do konce zase. Kterou tu kartu si z toho mám vybrat, protože v přípravě to vůbec není. Potom tam v příkladu hry, tam je, že mám začínat s bednama sídlem. A ty ostatní dvě karty, ty tam prostě vůbec nikdo neřeší, takže já si myslím, že si mám vybrat, kterou chci. Tak jsem si vybral tuhle. No a když tady provedu akci s člověkem, dostanu jedno dřevo, když s dvěma člověkama dostanu dvě dřeva, což se mi hodí. Takže já ale ještě než úplně začnu tady řešit nějakou morálku, což je druhá fáze, tak ještě tady něco pořeším rovnou na začátek. Jsem teda průzkumník a můžu postavit teda zkratku, až budu mít mapu, kterou ještě nemám tady. To by se mi taky hodilo, protože já budu potřebovat hodně dřeva. A jinak teda dopředu říkám, že určitě nevyhraju a určitě udělám nějaký chyby, protože dlouho jsem to nehrál. A tady je to ještě takový na přeskáčku všechno, že tady mám průzkumníka, tamhle mám nějakou Jenny, tamhle mám fáze. Takže je to takový všechno rozházený. Takže určitě na něco zapomenu. Ale to je jako vždycky, no. A tady mám teda, tohle jsem musel dát přímo do hry, protože už se mi to sem jinam nevejde. Tady mám ještě psa pátka a tady mám do začátku Bibli. A můžu ji dvakrát použít. To je během toho, co tady uspořádám tábor, tak dostanu 3 žetony odhodlání a jedno léčení na místo 2 žetonů odhodlání, což bych normálně dostal. Ale tohle mě víc zajímá, ta dýmka. To můžu dvakrát použít a získám 2 žetony odhodlání. Takže já to rovnou použiju teď na začátku, protože to můžu použít, kdy chci. A dostanu 2 žetony odhodlání. Protože já budu chtít tady potom něco řešit. A možná to chci řešit rovnou teď. Tady můžu udělat speciální věc, jako je pátrání. To bude stát právě ty 2 žetony odhodlání. Vemu si tady z toho balíčku 3 dílky ostrova, prohlédnu si je. Jeden z nich vyberu a dám ho nahoru. Takže potom, až budu dělat průzkum, tak budu vědět, co tam chci.
nebo co tam bude. To, dám si tam to, co chci. Takže já to udělám. Takže použiju odhodlání. Vemu si teda první tři. Tak a tady mám dvakrát nějakou trávu a jednou hory. A co já potřebuju? Já, abych vyrobil prám, potřebuju lano. Neboli pro vás. Takže pro vás hlavně potřebuju. Pro vás je tady. A na to potřebuju louku. To jsou tyhle ty trávy. Takže asi no, to je otázka. Tady mám teda dvě trávy. Dvě louky. Na jednom je zvíře a dva objevy. A na druhém je zvíře a dřevo. Já chci asi tohle. Tohle to teda vůbec nechci. Tohle možná někdy. No, tak teď je ale otázka. Mám asi tohle to teda zamíchat zpátky. Tak já to tam nějak zamíchám. Nevím teda jak. Takhle. Je to speciální míchání hexů. Tak, zaručitě přijmím štěstí, a když něco potřebuji zamíchat někam, tak to je vždycky potom nahoře to, co jsem chtěl zamíchat. Jo. Takže zaručitě tady bude zase louka s těma dvěma objevama. Určitě jo. A s tím zvířetem. Tak a tohle si dám takhle návrh, můžu to dát i takhle, že to vidím, protože už jsem si to tam připravil. Tak a teďka normálně pokračuju na další fázi, takže to je morálka, ta při solohraní jde nahoru, takže dostanu jedno odhodlání. A potom tady máme produkci, to dostanu dřevo a jídlo. A to mám tady vedle, si myslím, taky už nevyšlo. Takže dřevo a jídlo do dostupných surovin, protože to nabírám rovnou tady, tak to hned mám. A máme tady akce, no a tady to bude to nejhorší, takže teďka tady na to vždycky zapomínám používat. Aspoň minule, to jsem nenatáčel, tak jsem vždycky tady zapomněl. Tady to ještě nevadí, ale potom to mě sejmulo, protože on je to potom zlý. Takže já, když sem použiju dva lidi, dostanu dvě dřeva. Já potřebuji hromady dřev. Takže, že bych tam poslal sám sebe. Asi jo. Já tam pošlu sebe dvakrát. A potom pošlu Pátka se psem na průzkum. Že jo? Tam už víme, co bude. Tam budu chtít i přesunout ten tábor. Takže asi takhle, no. Ještě potom budu potřebovat vyrobit tu zkratku, na to budu potřebovat mapu a na to potřebuji tady tu cestu, kterou tady ještě nemám. Takže takhle. Takže to jsou akce. Takže já teďka vyřeším. Takže tady se vrátím, vyřeším tuhle tu kartu a to znamená, že dostanu dvě dřeva. Když jsem tam měl dva lidi a můžu to zahodit. Já to zahazuju. Dostanu dvě dřeva. Tak, Pátek se psem tady šli něco objevit. A objevili tam tuhle tu louku, že jo? To už víme. A na louce je bohužel jedna špatná věc, ale zároveň dobrá. Je tam totem. A tady jsou čtyři různý totemy. A tři jsou špatný, ty první tři. A ten čtvrtý je dobrý. No. Takže jako já je vlastně chci, ale nechci, no, takže nevím. Takže jeden objev, to je liány. To mi dá palisádu. To je dobrý. A potom tam máme ten totem, což je kluská skaliska. Hráč, který objevil dílek s tímto symbolem, utrží dvě zranění. No, to je super. Počkat, to objevil Pátek. A on tam nemá ještě kostičku. Tak to musím ještě někde najít. Tady najdu. Hned mu to dá ťavku. A ještě jedna věc, musím tam dát označení toho totemu. Že je první. Příště, až objevím totem, tak už bude druhý. No, takže to je tohle. Tak. Konec akcí, takže všechny věci si vemu do dostupných surovin. Tohle to si hned použiju.
To jsou ty liány. Zahodím to a liány mi dají palisádu. Tak. Já můžu jít na další. To je počasí, tady se nic neděje. Takže jdu na noc. A v noci se děje následující věc. Tady mám návod, co se tak jako má dít. Hráči mohou přemístit tábor na sousední dílek ostrova. To rozhodně chci, takže jdeme sem. A tady už asi zůstaneme. Pravděpodobně. Každý hráč musí odhodit jídlo. Takže s ním jídlo. A jsem v pohodě. Pokud hráči nemají ukryt, což nemáme, bohužel, utrží každý jedno zranění. Takže zranění. Pátek nic. Na toho se to nestahuje, tady to má nakreslený. Škrtlej tábor. Takže na něj se to nevztahuje ani počasí nic. Odhodím nepoužité jídlo, které by se mi zkazilo, žádný nemám. A léčit se můžu, nemůžu, protože nemám nic. No takže to by bylo asi první kolo. Nějak jsem to přežil, tady to musím posunout sem. Tady musím posunout tohle sem. No, tak jsem zvědavý, zatím jsem asi nic nezapomněl, uvidíme dál. Takže pokračujeme. Můžu si vzít tady událost. Asi si ji vemu, nepotřebuji ještě tady s tím nic dělat. No, nepotřebuji to, můžu použít kdy chci tohleto. Naprosto kdy chci, takže co tady máme, nějaký závratě. Tak. Plány na dnešek padly, cítíš se hrozně. Jas, aby to spral. První hráč má v tomto kole k dispozici pouze jednu figurku. A můžu to vyřešit odpočinkem. Získám na to, za to odhodlání, anebo když to neudělám, odhodím odhodlání. Jedno mám. To není tak zlý, to bych nemusel řešit. Takže já mám k dispozici jenom jednu. Jak to udělám takhle třeba, abych to viděl. A horší je ale, že je to knížka. A knížka znamená, že je to bouře. A že mi to zničí palisádu. No. A aspoň mě to nezraní. Kdybych ji neměl, to by mě to zranilo. Takže to bylo tohleto. Teďka můžu pokračovat na ty fáze. Já se ještě podívám, jestli tady... Já si udělám to samý. Se chci zase podívat. A dát si tam to, co budu chtít prozkoumávat. Asi jo. Takže použiju fajfku. Už je vyčerpaná. Dostanu dvě odhodlání a rovnou je použiju. A zase se podívám na první tři. Tak schválně, jo. Jestli jsem tam zamíchal to, co tam bylo předtím. Zase louku. O, zázrak, ne. Takže. Podívejme se. Tohle potřebuju. Ale to potřebuju na mapu. To je kvůli zkratce. Takový, nutně to nepotřebuji. Je to dobrý, že pak můžu těžit i ze sousedního dílku. Což potřebuju, no. A potom jsou tady nějaký kopce. Kopce, to jsou cihly. To moc nepotřebuju. Hrnec. Já bych potřeboval všechno, ale není čas. No takže je to jasný, takže já potřebuju tohle. Tohle tam potom zamíchám. Takže to tam zamíchám teď. Ježiš. Tak. Dobrý. Tohle dám nahoru. Tak, teď jsem vyřešil tohleto. Tamhle nic, takže já můžu jít na další fázi. To je morálka, jde nahoru. Plus dva. Tohle je produkce, takže jídlo a dřevo. A ještě jsem neudělal jednu věc, už to vidím. Protože byla noc, tak Jenny to zranilo o dva. Raz, dva. To byla produkce a teď jsou akce. No a teď to bude horší, protože já tady mám jenom jednoho, že jo? Takže, ale už mám louku a to jsem si měl označit, když mám tady louku, tak černou značkou si mám označit všechno, co můžu vyrobit, abych to viděl. A všechno.
Lék a provaz. Provaz potřebuju. 100%. Takže já ho chci vyrobit. Takže já ho budu vyrábět. Jedním člověkem. To nedopadne dobře. Říkám pro vás. A co bude dělat pátek? Ten bude se prozkoumávat. A teďka je otázka, kam. Ono je to jedno, protože já budu stejně tady okolo. A nebo mi mohl postavit... Jenže on neumí se psem stavět. Pes mu může pomoct jenom v lovu anebo v průzkumu. No tak jde prozkoumávat, on stejně musí prozkoumávat. Tady třeba sem. Tak. Takže začneme tím jednodušším. Průzkumem. Takže našel tam nějaký zvíře, tam běhá. A potom jsou tam tři objevy. Ty vyřeším za chvíli, ale je to cesta. Cesta, tohle potřebuje cestu. To je všechno. To je všechno. A tři objevy, to je docela dost. Maximum. Takže první objev, tabák zvýší morálku. Druhý objev, trnité keře zvýší palisádu. Třetí objev, koza, můžu ji zabít, dostanu z ní kůži a jídlo. Tak to je dobrý. No a teď to bude horší, protože já jdu stavět a jsem tady sám, takže musím si hodit kostkama. Stavění, to je tady to kladivo. Co já tady mám ještě, nemůžu něco přehodit, odhoď dvě a přehoď libovolnou zelenou kostku. Zelenou ne, abych potřeboval hnědou teďka. Tady můžu odhodit tři a zvýšit... Já nemůžu teda už nic dělat, protože... Nebo... Teďka nevím, jestli můžu použít i ty ostatní schopnosti, možná jo, ale tu, co jsem už jednou použil v tomhle kole, tak tu nemůžu. Ale to je jedno. Odhoď tři odhodlání a zvyš morálku, to zatím nepotřebuju. A dober si objevy. To je taky docela dobrý. No nic. Takže já jdu hodit, jestli jsem to postavil nebo nepostavil. No, tak to je blbý, protože já jsem tady získal teda dvě odhodlání, jsem se odhodlal postavit pro vás. To je dobrý, jenže pro vás mě šlehnul do ksichtu, takže mě to zranilo. A ještě musím táhnout tady dobrodružství. A já jsem to nevyrobil. Nebezpečná práce. No, ježíš, já se zmrzačím během toho, co vyrábím v obyčejný pro vás. Bez odpovídajícího nářadí je práce velmi nebezpečná. No, to bych chtěl vidět. Polož tenhle ten žeton. A hnědej otazník na pole budování. To není vůbec dobrý. Já to nebudu dávat sem. Já nevím, kam to mám dát, protože když to dám sem, tak to v životě neuvidím. Takže já to dávám, se snažím takhle sem do cesty, abych to viděl, když tak. Pak si toho možná všimnu. No a tohle to teda musím dát dolů. Já to dám zatím pryč, abych to tady neto. To znamená, že když hodím úspěch, tak to musím přehodit, ten úspěch. A tohle to znamená, že když příště tam půjdu s dvouma lidma, abych to na jistotu vyrobil, tak stejně budu muset si brát tu kartu. Tak tím jsem si to hezky zablokoval, ještě jsem to nevyrobil, takže dobrý. Tak to byly akce. Počasí se nic neděje. No. A noc dostane zranění. Tak. Další den. Tohle to jde teda všechno ke mně. Můžu s tím pracovat, takže já použiju trnitý keře, abych zase zvýšil palisádu. Kozu nechám tady běhat a tabák si nechám na pozdější časy. Takže já budu tady na akt nebo na událostech, ale tohle už neplatí. Měl bych tady něco vymyslet, ale ono to asi nepomůže, když tady budu něco vymýšlet. Protože já potřebuji vyrábět, potřebuji pro vás. Tohle už bych mohl vyrobit,
kdybych měl ten pro vás. To je blbý. No a zase tak blbý to není, no. Tamhle tu mapu bych potřeboval taky vyrobit. To asi tentokrát já už asi nepotřebuji prozkoumávat. Co bych tady ještě nutně potřeboval? Asi jako tohle všechno by se mi hodilo a to nemám šanci stihnout. Jenže zase na druhou stranu, já když ji rychle zachráním, tak ona mi tady začne jenom jíst jídlo. Já bych potřeboval aspoň tu zkratku. Abych dostával zdroje i z jiného dílku, než kde je tábor. Tak ona tam ještě chvíli vydrží. Tak jdeme na událost, no to mě zabije úplně. A tohle mě tady potom zabije, všechno mě zabije. Takže prudkej liák. Ráno začne mrholit. Každou hodinou je déšť silnější a odpoledne se změní v pořádný liák. Polož déšť na pole počasí a můžu to potom vyřešit jedním člověkem a dřevem. Jo. Jste se zbláznili, dřevo chci, to nemůžu tady. A když to neudělám, tak mi tam přijde zase déšť. To je blbý, no. Nevím, jestli bych se neměl radši zbavit třeba toho. No mi nějak nepomůže, když se zbavím toho. No nic. Takže já položím déšť na pole počasí. A je to otazník, je to hnědej otazník. Tady teda platí ten spodek, protože to má ikonku té události asi, bych řekl teda. Práce kvapná, málo platná. Konstrukce se zřítila. Znič si střechu, anebo... No počkat, to takhle nemůže být. Tak to musím ještě zjistit, jak to funguje. Protože tohle se má asi zamíchat do těch ostatních... událostí. A až když si to vemu, tak se to stane teprve. Jenže jak já si to zjistím, tady v těch pravidlech něco najít. Jak by se to mohlo jmenovat? No, to jsou taky pravidla tohle. To jako, já si mám dát na celou ruku takhle, abych s tím mohl hejbat, anebo jenom někam si to můžu položit. Jo. Když všude mám rozloženou hru, tak kam si to položím. A ještě jsem tady od prostředka. Já potřebuji od začátku, ale od kus za začátkem. Tady máme něco. Označím otazníkem, takže položí otazník. Jo, takhle. Takže položí otazník na pole sběr surovin. V tomhle případě vyhodnotí efekt karty. Cože? Symbol. Ověřte, jestli je tam symbol knihy, to vím, nebo otazník. Pokud je na kartě symbol dobrodružství, to je ten otazník, vezměte příslušný žeton a položte ji na akční pole herního plánu s odpovídající barvou. Pokud se na poli akce ohrožení už... Ale to je něco, to už mě nezajímá. No dobře, no. Takže jako nic, jo. Protože ten už tam je a dva tam nemůžou být. Tak to je všechno. Tak tohle já se schovám. Nebo já to vlastně schovávat nemusím asi. Ani. Můžu to tam nechat. No takže... Ale jako kdyby tam napsali, když už tam žeton je... Tak aspoň nic nedělejte. Já vím, že tam někde napsáno je, že nemůžou být dva stejný žetony na jednom poličku nebo na jedné věci. No, asi jo. Takže když už tam je, tak už se nic neděje. No, dobrý. No.
Takže já pokračuju. To je morálka. Ale počkat. Jo, dobrý. Morálka. Já zvýším teda morálku. To je buď plus 2 odhodlání, anebo se vyléčit o 1. Já jsem docela naživu. Tak já si dám asi ty odhodlání, i když nevím, jestli je využiju. Tak pro dnešek. No. To je produkce, to je zase úplně stejný. Jo, počkat. Nevadí. Zapomínám na jednu věc totiž. V noci jsem měl jíst. Takže to jsem snědl tohle jídlo. Ale neměl jsem, ještě pořád nemám, ukryt, takže mě to mělo zranit. No, je třetí kolo, třikrát nemám ukryt, raz, dva, tři, třikrát mě to zranilo. Jo, takže tohle byla produkce a teďka jsou akce. No. Takže já potřebuji postavit pro vás. Postavit pro vás, to je divný, no tak vyrobit. No. Je to evidentně hrozně nebezpečná práce. Co já s tím budu dělat? To jako na to mám plejtvat dvě postavy. Já nevím. Když vemu oba, tak to postavím, to je v pohodě. Ale musí ještě kartu. Tak já nevím. Asi jo. Nebo že bych ještě počkal. Prčic. Já myslím, že nevím. Co dělají ty červené kostky? Červené kostky... Tady buď odhodím jedno jídlo, nebo snížím palisádu, nebo vyhodnotím boj se zvířetem o síle 3, no to je super. A nemůžu v životě přežít tohleto. No totiž nevím, jestli se jim mám snažit teď hned zachraňovat. Asi jo. Nebo ještě den počkat. Bych potřeboval taky. A já to zkusím. Ten pro vás potřebuji. Takže já jdu stavit pro vás. A tady ten nebude teďka prozkoumávat. Lovit nemůžu, nemám žádný zbraně. No, bych taky potřeboval tady. Ale nepotřeboval ani. Bych potřeboval postavit ten úkryt, tábor. No, ono to trošku zmrzačí. Uvidíme. Takže takhle. Takže já jsem nejdřív vyrobil pro vás. Ale znamená to, že tady mám tohleto. Takže to musím použít. Vyhodnotit. Nehážu kostkama, ale... No, takže to máme tady to. Rychlá práce. Spěcháš, aby z toho stihl více. Rozhodni. Odhoď tuto kartu, nebo proveď ještě jednu akci budování. Povinný hod kostkama. Zamíchej tuto kartu do balíčku událostí. Odhoď tuto kartu jako úplně pryč, jo, že se nepoužije. A nebo získám výhodu, že můžu ještě jednou stavět. Ale pak tahle ta karta může přijít a ono mi to se spadne na hlavu. No. Já si budu stavět dokonce. Proveď ještě jednu akci budování a to si můžu vybrat, jako kterou chci. Asi jo. No tak dobře, no. Je to sice trošku divný.
Ale já teda budu budovat tady mapu. Musím si na to hodit teda kostkama. Takže já budu mapu. Jediná moje šance. Teď bych chtěl taky i tu jámu. Ne, jámu bych nechtěl, sklep bych chtěl, aby se mi nekazilo jídlo, já stejně žádný nemám. Tak se mi zase nic nepovedlo. Dostanu dvoje odhodlání, takže těch už mám hromadu. To už bych měl nějak začít používat. Jednou mě to praští a ještě si vemu kartu dobrodružství a tohle zamíchám se mnou. Tak to se mi pěkně vyplatilo teda. No. Tak když já jsem neschopný cokoliv postavit, já nevím postavit ani lano na to šmapu. Když tohle se musím nějak na tajně, abych to neviděl. Minule, když jsem hrál zrovna a nenahrával jsem to, tak jsem to zamíchal tak, že zrovna ta věc byla nahoře. Takže, schválně pro srandu králíku. Takhle bych to nechal. A teď je to určitě nahoře. Takže já to ještě zmíchnu jednou. Třeba takhle v půlce někde. No, sláva. Není to tam. Tak. No, takže já jsem vlastně tady riskoval. Kleplo mě to. No a teď jsem tam... No počkat. No teďka mám si vzít ještě tu kartu, že jo? Protože já jsem tam zamíchal tu kartu, která mi dala to stavění druhý. Ale hodil jsem otazník, takže musím vzít ještě jednu kartu. No, se nedožiju ani konce. Takže to máme. Selhání. Tady snad nic pozitivního není nikde. Nejsi zvyklý pracovat s improvizovaným nářadím. Sníží se morálka. Zamíchej tuto kartu do balíčku událostí. Mě nedají pokoj. Takže sníží se morálka. To mi nevadí. Ještě mám na maximum. Takže zase tajně zamíchat, abych to neviděl. Tak. Třeba takhle bych to nechal, takže zase... To je mu tady zprostředka, takhle. Ježiši, Maria, teď ještě, jestli je to ta první nebo druhá. No, takže to byly akce, jo? Nebo co to bylo? To bylo budování. A teďka já jdu ještě budovat pátkem, no, to dopadne. Taky by tam už aspoň jednou mohl padnout ten úspěch. Úspěch tam padnul. No ale padnulo tam taky zranění. A dobrodružství pátek nedělá, to má taky zranění. Takže on postavil mapu. Tak. No. Takže co teď? To byly všechny akce, víc toho tady nevyřeším. Takže všechno přesunu do dostupných surovin, takže pro vás mám, mapu mám. Počasí. Je tady mrak, pršící mrak. Pršící mrak znamená, pokud je počet větší než úroveň střechy, sněžících a normálních mraků, takže to je jedna, střecha je nula. Čekat. Moment. Jo, no počkat, já jsem myslel, že stavím toho. Že stavím mapu. Já jsem stavil tamhle ten příbytek. Jo. Tak to ne. Tak to mělo být takhle. A měl jsem mít hotový tábor. Tím pádem ale ještě nemám mapu. To jsem asi, no nevím. No.
Možná jsem měl radši postavit tu mapu. A stálo to dvě dřeva. Nebo jednu kůži. Tak. No a teďka to počasí teda. Takže já mám střechu 0. Pokud je počet mraků větší než úroveň střechy, tak za každý mrak navíc, čili jeden, odhoďte jídlo a dřevo. Takže odhodím jídlo a dřevo. Odhodím i ten mrak, protože už se vyřešil. A tím je počasí vyřešený, já jdu na noc. To je zase zraní o dva. Jenže teďka nemám jídlo. Už mám sice úkryt, takže mě to nedá zranění za úkryt, ale... Každý hráč musí odhodit jídlo nebo utrží dvě zranění, takže dostanu dvě zranění za to, že nemám jídlo. Raz, dva. Přešel jsem morálku dolů, takže morálka se snižuje. No a jdeme na čtvrtý den. Takže, já od začátku šetřím dřevo jako blázen. Utratil jsem teda dvě prkna na postavení toho tábora. Ale za půl hry, skoro, mám dvě dřeva. To je dobrý. To se vyplatí, takže... A tady mám hromady. Co já bych udělal? Takže bych si zvýšil tu morálku. K čemu mi to bude? Dostanu odhodlání. No to mi je na nic. Jo, myslím, že se to dá používat. Můžu použít všechny čtyři, ale jenom jednou za kolo. No já bych použil teda tři. A použiju tady schopnost zvěda. Doberu si dva objevy a jeden z nich si nechám. Takže tady je nějaký nález a velké listy. Velké listy, to by mělo ochránit. To si přečtu, jestli teda to funguje na furt, anebo jenom jednou. To je tady někde vzadu. To je vybavení, ale tak zatím to je tady. Cože to je? Velké listy. Ignorujte jeden dešťový mrak. Asi když to použiju teda, takže jednou. A nebo to druhý, to je nález. Doberte jednu kartu pokladu z balíčku záhad. Tak jelikož tady ten mrak mě tady asi moc nebude otravovat, a to asi zahodím oboje, tak já si jenom ten nález. Já ho mám vlastně asi už rovnou u sebe, ne? Když jsem to použil teď. To nikde nenacházím nikde jinde. Takže já to hned použiju. A uvidíme. To bude něco speciálního. Takže používám. Takže tady z toho do tohohle balíčku většinou vůbec ani nelezu. Ale hned je tady nějaká věc, kterou chci. Nějaký nález, dalekohled. Kapitána Stouna. Svatý grál objevitelů. To vůbec vidět. Ponech si tuto kartu. Můžete ji jedenkrát použít. Otočte tři horní dílky. Ostrová položte zpět lícem nahoru v libovolném pořadí. No super, no. Tak tohle zrovna nepotřebuju. Já už nechtěl prohledávat. Mě už je to k ničemu, že já jsem potřeboval jenom pro vás. A na pro vás jsem potřeboval tady tu louku. Ne, teda tu. No, louku. Tu mám. Pak jsem potřeboval mapu, kterou ještě jsem ani nevyrobil. Na to potřebu cestu tu taky mám, takže já už prozkoumat nepotřebuju. Tolik.
Ale byly by tam zase objevy, byly by tam tady ty věci. Takže já potřebuji vlastně všechno. Takže já to použiju rovnou teď. Takže co tady psali? Tři horní dílky ostrova položte lícem nahoru v libovolném pořadí. Takže raz, dva, tři. Tak co tady máme? Louku, kterou už tady mám. Já tomu říkám cesta, ona je to asi řeka, že jo, když je tady voda a ryba. Takže řeku, tu tady taky mám. A kopce, ty jediný tady nemám. Tady je totém, totém a tady jsou tři objevy. To je jako hodně věcí. Jenže tady člověk nemá klid, aby si to mohl prozkoumat, zjistit, co tam je, objevit to, nabagrovat si něco. Ne, tady je prostě takový konec. No. No a když já si objevím tady ty kopce, tak to budu moct dělat cihly a hrnec. Jako dobrý, no, ale nebylo by nakonec lepší tohle, že jsou tam tři objevy, kdybych náhodou se vydal rozkoumávat. Já bych zase ty totemy, ještě dva a potom ještě jeden, abych dostal dvě kůže, protože jinak ty kůže, to bych musel útočit, já nemůžu žádný zbraně. Takže je to asi úplně jedno. Tak já tam dám nahoru tohle, protože tam jsou dva objevy a totém, který chci. A druhý totém, no, takže asi takhle třeba. Takže to nedopadne. Dobře. Tamhle na mě čeká nějaká zlá věc. Abych se měl začít pomalu léčit. Takže jdeme na to. Takže teďka je tady ten spodek. Ten spodek, který říká, konstrukce se zřítila. Sundej jednu střechu nebo palisádu a doberu jinou kartu. Já mám jenom palisádu. Doberu jinou kartu. Chmury. Svou budoucnost vidíte velmi černě, to je pravda. Odhoď dvě karty vynálezů, každý hráč odhodí jedno odhodlání, to mi nevadí. Ale odhoď dvě karty vynálezů. Zase nevím, jestli vynález je to, co je vyrobený, anebo to, co není. Musím to tady někde zjistit. Co je vynález? Protože tohle je nějaký nápad nebo vynález a pak je to ta věc. Takže není to tady třeba napsaný. To bych chtěl asi moc. Tak tady to bude. Že tady bude jenom obecně. Obecně to tady není. Protože to tady není. Tady. Strana vynálezu, strana vybavení. Takže tohle je vynález. Dobře, mám odhodit vynález, takže to, co není vyrobený. Takže dvě věci, které nikdy nebudu vyrábět. No, bude asi všechno sice, ale... Já nevím. Nakonec to vypadá, že všechno budu potřebovat. Nůž musím ještě vyrobit, no to je super. Takže já ještě musím, ježíš, na to jsem se nekouk, tady je nůž, kromě té hromady věcí. A nůž zase potřebuje počkat. To tady nebylo stejně. No takže to už v životě nemůžu udělat, jo. No, tak to bude zajímavý ještě. Takže já musím ještě čtyřikrát minimálně prohledávat, abych našel tohleto prostředí. A to počítám s tím, že v tom čtvrtém bude. No, nevadí, úplně v klidu. Takže dva musím vyhodit, takže co já tady budu vyhazovat, že jo? No, najednou já všechno chci, že jo? I když to nechci, takže třeba cíly. A... Já nevím.
Kolik to chce dřeva? 6 dřeva, to v životě nemůžu. Takže tohle chce dřeva, katovky vyhodím. A co dál? Bouře, super, takže já nemám už palisádu, takže musí mě to zranit. A když zaplatím jídlo a člověka tam pošlu, tak se toho zbavím. Pokud to neudělám, tak se mi sníží morálka a zahodím dva vynálezy. Tak. Tohle jde pryč a to znamená, že každý hráč odhodí jedno odhodlání. To je ještě hodný. Ale příště by tam byl mrak. Já to tady budu muset začít řešit. Já nevím, mně přijde těžký zůstat tady vůbec naživu, ještě tady něco se snažit. No. Tak. Morálka nahoru plus 2. Produkce. Jídlo. Dřevo. Takže já musím jít na ty průzkumy, protože já potřebuji pracovat na tom noži, že jo? Tu Jenny nemá smysl zachraňovat brzo, protože mi bude užírat jídlo. A jinak nic nedělá. Takže já ji stejně nestínu zachránit, už to vím. No a ještě 2 dny by přežila. Respektive tenhle a jeden. Takže ještě ji nechám. A teďka já si jdu na průzkum. Pátek bude prozkoumávat se psem sem. A já už taky jsem skoro na pokraji smrti. To není vůbec dobrý. Já půjdu prozkoumávat sem a sem. Jsme všichni na jedno políčko od tábora, takže je to v pohodě. A dopadne to špatně. Co chtít taky od člověka, který neumí vyrobit pořádně ani pro vás, aniž by se nezmrzl začal, že jo? Ale počkat, neměl bych tady vyřešit tenhle ten liák. No, přípravu na déšť. Protože když to nevyřeším, tak mi sem přijde déšť zase. To nechci. A když mi to zase sebere dřevo. Já to musím udělat. Asi. Nebo ne. Co kdybych radši postavil střechu? Já zkusím postavit střechu. Bude to stát 2 dřeva. No. Tady bych zaplatil 1 dřevo, ale přišel bych o něj. Tamhle to bude stát 2 a když se mi to povede, budu mít aspoň střechu. A ochrání mě to oproti tomu dešti. Že ono mi to stejně něco zboří, kdyby se mi to povedlo. Takže zkusím to takhle. Takže nejdřív jdeme tady zpátkem. Protože tento má v klidu. On je sice skoro už po smrti, ale tohle se mu povedlo. Našel tam zvíře. Našel tam 2 objevy a totem. Takže nejdřív vyřeším totem, ať je nějaká sranda. Druhý totem, a to je hřbitov. Morálka 2x dolů. Aspoň mě to nezabíjí. A ty 2 objevy. Máme tady něco speciálního, co to je. Hele, plus život. Čekat byliny. A jedlé výhonky. Kdybych měl hrnec, můžu si dát 2 životy. Hrnec nemám. Ten je tady. Ale můžu ho teďka vyrobit, což stejně dělat nebudu. Je to ještě něco s kopcema. S kopcema je tady jenom tohle. Asi jsem to vyhodil. Určitě by tam bylo ještě něco. Takže to je všechno tady vyřešené. Já tamhle jdu prozkoumávat, můžu přehodit zelenou kostku, když použiju tuhle schopnost.
Takže já jdu prozkoumávat. Jsem tam sám, musím házet kostkama. Nic, nic, úspěch, tak se mi to líbí. Takže, konečně nějaká spravedlnost. A máme tam totem, vyřešíme totem, trojka. A to je zbytky stěžňů Ráhen. Hele, otočte kartu vynálezu pro vás stranou vybavení nahoru. Pane bože, proč jsem si to nepřečet dřív? Já to tady stavím, zabíjí mě to. Přitom stačilo chvíli prozkoumávat a já bych to našel. Pane bože, za co mě trestáš? Takže nic, no. Takže příště už vím. Nestavět pro vás, ale prozkoumávat. A ve třetím chrámu, nebo co to je? Asi jo. Ne, totem. Ve třetím totemu to najdu. Ježišmarja, mohl jsem jít místo provazu tohle, postavit zkratku, brát si víc jídla nebo dřeva. Tak to byla chyba. Ano, zásadní chyba. Nepřečet jsem si dopředu všechno, co dělá. A já jsem si to nepřečet jenom kvůli tomu, že jak jsem to hrál minule, tak jsem měl za to, že všechny tři byly zlí a jenom to poslední mi dávalo kůže. No. A ono to třetí taky není zlý. No tak jeden objev tam je aspoň, ještě ten bude hodnej. Koření, no. Jenže zvyšuje to morálku, jenže to chci. Hrnec, ten nemám. To je na mě moc velká technologie. No a teďka jdu stavět střechu. Takže to musím hodit stavění. Nic, úspěch, otazník. To znamená, úspěch musím přehodit, tím pádem se toho zbavím. Aha, takže úspěch jsem přehodil a mám za to dva odhodlání. Jenže jsem to nepostavil, protože nemám úspěch. A ještě navíc tady mám otazník, takže jdu si brát zase nic. Zase něco šlehlo do ksichtu. Jsem z toho unavený. Jsi ospalý. Rozhodneš se zdřímnout si. Rozhodni. Odhoď tuto kartu, nebo si uzdrav dvě srdíčka a zamíchej tuto kartu do balíčku událostí. No, jenže když to zamíchám do balíčku událostí, tak ono to potom přijde a stane se co? Nakonec již nemůžete vystát, že někdo pospává zatímco ostatní pracují a začne hádka. Sníží se morálka. To by mi zase úplně tolik nevadilo. Tak já zase rozhodnu, že si chci uzdravit dva, raz dva. Zamíchám to. A pak mi tak klesne morálka. Zas takový problém snad není. Takže zamíchám. Zase mým stylem, nedívám se. Tak, takhle bych to třeba nechal, takže to tak nenechám. Ještě takhle rozdělím a je tam něco jiného. No, otázka, jestli je to lepší. Asi jo, je. Protože když si líznu tu jinou kartu, kterou jsem tam zamíchal, tak já ji vyhodnotím a pak ještě si vemu tuhle normální, která je zlá. Většinou. No, myslím, že snad vždycky. Takhle si vemu jenom tuhle, která je zlá. Jo, takže to je všechno. Dobrý? Asi jo. No, nevím, doufám, že jsem nevynechal nějaký den. Mi přijde, že jsem se nějak neposunul. No, to uvidíme. No. Já se stejně podle mě nedostanu až na konec, takže i kdybych už měl být tady, tak stejně chcípnu. Takže, co to máme teďka? Akce. Čekáte, jaký akce? No, akce. No, jsem teď dělal, ne? Teď jsem dělal akce. Stavěl jsem tamhle střechu, která se mi nepovedla. Takže teďka jdu na noc. Dostane zranění ženská. Jinak nic. Nebo počasí. A jdu na noc. Musím sníst jídlo. To je všechno.
musím zahodit jídlo, že tohle si můžu vzít. Hrnce nepotřebuju, cože bylo tohleto. Byliny ty použiju. Teďka v noci se můžu léčit. Takže plus jedna. No a jdeme na další den. To znamená, že tady už přijde zlá kostka. A já musím sebou hodit. Protože Jenny vydrží už jenom dva dny. Jenom jeden den. Druhý den umře. To znamená, že já už to asi... Já to teďka musím postavit. A příště jí osvobodit. Pokud to neudělám, tak je konec. Tak. Já si ještě podívám, co by mě tady mohlo zachránit. Tady už nic nezachrání. Že? Já zase použiju tady ty tři odhodlání. Vemu si. Udělám zvěda. Vemu si dva objevy, jestli tady nebo nějaký zázrak. Třeba. Nevím co, jeden si vemu. Ale další koza? Tady můžou být dvě kozy. A svíčky, to mi dá člověka nastavení navíc. Nepotřebuju, protože to stejně nestíhám. A druhou kozu, to by byly dvě kůže, když ji zabiju, tak myslím, dostanu jednu kůži. A jídlo. Aby se mohlo hodit koza ještě. Tohle to zahodím. I když to stavění zase na druhou stranu, že bych si vzal to stavění. Já se podívám, ono se to myslím použije jenom jednou, ale to stavění. Že bych to udělal takhle. Ještě se podívám teda do pravidel, jak to vypadá. Ale myslím, že jo, že se to použiju a můžu to postavu použít jenom jednou, že tam nebude furt. Že ty svíčky vyhořej. Svíčky jedna. Můžete ji použít pouze pro jednu akci a poté musí být odhozena. Přesně tak. Takže to bylo tohleto. No já jdu na akci, teda na událost. Mráz. Čeho jste se obávali nejvíce, právě nastalo. Polož jeden sněhový mrak na pole počasí. A můžu udělat vytápění tábora. Jasně, zase dřevo nebo kůži. No, jinak mi tam přibude další sníh. Takže já to posunu. Tohleto. Mi tam hodí déšť. Protože jsem to nevyřešil. A ještě se mi tam dá sníh. A střechu nemám ani na té jedničce, takže dobrý. Morálka jde nahoru, dostanu jedno odhodlání. Produkce. Jako vždy, furt stejný, to už se asi nezmění. Akce. Jak jsme zase tady u toho. Málo lidí. Samý jo. Neúspěchy mi padají, přehazování úspěchů, tady to, ještě bouře tam chybí a už je tam snad všechno. Tak co tady s tím, tohle mi sníží, odhodím dva vynálezy, to mi asi je jedno. Takže na to kašlu, si dovolím na to ještě jednou kašlat. Takže já jdu na průzkum, tady zpátkem, se psem jde na průzkum. Potom já bych měl jít zase na průzkum, protože jsem to tady potřeboval, už zase nevím. Tady řešil takových věcí, že už nevím. Něco jsem potřeboval, nůž? No jo. Takže já potřebuji ještě prozkoumávat. Takže já jdu prozkoumávat sem. A pak bych chtěl... Proč tady nemám ten čudlík? Řeku mám. Protože jsem to pak vracel, už jsem to tam nedal.
Abych potřeboval postavit tu mapu, už ani nevím, jestli to teďka má smysl, jestli nemám rovnou umřít. Jenže potřebuji stavět střechu a tu teďka potřebuji, co se tady děje. Co se mi tady stane, když tady prší a sněží dohromady? Když prší a sněží dohromady, to znamená, že je to číslo 2. Je to větší než úroveň střechy. Takže 2 jídla a 2 dřeva musím zahodit. Kdyby se mi povedlo postavit střechu, abych odhodil jenom jedno a jedno zranění bych dostal. To by bylo lepší do prčic. Tady člověk nemá čas, no. Jako normálně bych teďka postavil střechu. A příště bych teprve se snažil stavit tohle, jenže tady není čas. Ale já to stejně tak musím udělat. Kdyby mi to sebralo 2 dřeva, to nechci. Počasí by mi sebralo 2 dřeva. Ještě by mě to přizabilo tak. Když postavím střechu, sebere mi to taky 2 dřeva. Ale počasí mi sebere jenom 1 dřevo a já budu minus 3. Tak co je lepší? Já nevím. A když se podíváme ještě tady na to, co dělají ty zvířata, tam nic střechami s ničím nepomůže. No. Zase na druhou stranu to počasí tam bude jenom jednou. Jakmile ho vyřeším, tak už tam nebude. Já se na něj vykašlu. Já půjdu stavět tohle, tady si proměním svíčky v pomocnou figurku. A nevím, jestli ji mám hledat vůbec, protože já budu tady hledat mnohem díl, než ona bude hrát. Takže to mám naplánováno, co se bude dít. Tady to nechám. Jinak asi všechno v pohodě. Takže jdu to vyřešit. Takže pátek. To jsem nechtěl nic prozkoumávat. To jsem si nevšiml toho nože. Takže pátek objevil tohle. To našel tam zvíře. Mám dojem, že si dneska nezabojuju, protože 0 zbraní. A 3 objevy. Tak. Vykácený strom, ten mi dá dřevo, to je dobrý. Zase něco s hrncem. Jed, dostal bych 2 zbraně. A nález. No, aspoň co. No, a teďka to začne být... Teďka já udělám ještě tohle, to mám taky na jistotu, neděje se tady nic, nemusím tady nic dělat, ne. Takže... sebe vracím a úspěšně vyrábím mapu. Tak a tady to bude horší. Tady si musím hodit. A dělám průzkum, takže bych mohl přehodit libovolnou zelenou kostku, když zaplatím 2 odhodlání. Takže průzkum. Už nemám to, kde házet ani. Úspěch, zranění a otazník. No. Já to udělám tak, že zaplatím tady ty 2 odhodlání. A přehodím si tady ten, protože já nechci řešit tohle. Tam budou zase nějaký zlý věci. A nechám se zranit dobrovolně. To je úplně šílený. Tak jsem si hodně pomohl. Takže zranění dostanu a stejně budu tady řešit nějaký hrůzy, co se mi stalo při prozkoumávání. Překvapivý objev. V džungli nalezneš kostru, v ruce drží pistoli. Ponech si tuto kartu, od této chvíle ji můžeš jednorázově použít a získat plus 3 zbraně. Kartu po použití odhoď. Tak já se tady bráním něčemu, co mi nakonec pomůže. Já jsem se toho bál. On je to dobrý. I když nevím, jestli to na ty zvířata bude stačit. No. Teď prostě to je úplná náhoda u těch zvířat. Co se tam nalosuje? Že? Tam prostě může být cokoliv. Úplně něco slabýho nebo úplně něco vražedního. Takže mně se to povedlo. Úspěch tam je.
Tak a jestli tam nebude teďka prostředí tady těch hor, tak je to spečetěný. A už je to spečetění teď, ale jsou tam hory. Stál se zázrak, přišlo zvíře. Je tam dočasný úkryt, to mě nezajímá. A je tam jeden objev. Křížek znamená rozpadlá chýše, která mi dá dvě dřeva. Ale hlavně jsem objevil hory, nebo no hory, no, podle obrázku. Takže můžu vyrobit oheň. Tohle vlastně taky můžu vyrobit, protože to potřebuje nůž. Ale vyrobit nemůžu, to potřebuje lopatu. Tu nemám. Takže a prak můžu taky vyrobit vlastně ten stejný kůži, kterou sice nemám, ale nepotřebuji k tomu žádný prostředí. Tak. To by bylo tohle. To by byly akce. No. A teď začne jít o všechno. Nejdřív mě zdecimuje, takže teďka konec akcí je teprve. Konec akcí, to znamená všechno můžu začít používat. Takže mám mapu. Tohle všechno můžu používat, tady to všechno se hrnce. Nález, já si ho hned použiju. Bič, našel jsem bič. Narazíš na kostru, už zase. Kostru muže v kovbojském klobouku. Něco drží v ruce. Aha, to bude Indiana Jones. Plus jedna zbraně. Ponech si tuto kartu, kdykoliv počítaj příštím kolem. Hráč dobere kartu zády a má vyhodnotit past. Může jednu past ignorovat. To se asi nikdy nestane, protože hledání pokladů, to jsem nedělal ani nepamatuju. Tak použiju vykácený strom, to mi dá, myslím, že jedno dřevo jenom. Jedno dřevo, že jo? Vykácený strom, z toho bych měl normálně teda dřeva jako blázen. Zisk jednoho dřeva. A tady ten křížek, cože to bylo? V rozpadlách již je dvě dřeva, takže celkem dostanu tři dřeva. To by bylo super, kdyby teď tam nebylo to počasí, který mi to zase všechno sebere. Tak mám tady hromadu věcí, já ještě použiju tady tabák. To mi zvýší morálku, dostanu dvě odhodlání. Tak, to, tyhle ty tři jsou mi k čemu, protože že bych vyrobil ten, ne, nemůžu nic vyrábět, žádný hrnec, kde je vůbec? Hrnče, tady. Kdybych se mohl dost léčit. No jo, to asi nemůžu dovolit. Takže, já půjdu do noci, no. To nedopadne dobře. Neměl bych ještě zabít kozu. Já ji asi zabít nemůžu, když nemám zbraně žádný. To asi řešit nebudu ani se nebudu dívat. Protože ono mi to bude chtít brát to jídlo. A když ho nemám, tak mě to zraní místo toho. No ale počkat, já jsem dělal blbost. Já jsem si tady blbnul. A já jsem nepostavil ten prám. Takže teďka už jsem prohrál. Protože nejdřív musím postavit prám. A potom na něm províst průzkum. A to v jednom kole neudělám. Tak to byla chyba. Jsem postavil místo toho mapu, že jsem chtěl zkratku, abych mohl mít dřevo. Že už jsem skoro na konci, jo. To jsem chtěl udělat na začátku. No nic. Tak jdem do noci. Teda do počasí. Takže počasí tady máme, hodíme si tady tou zlou kostkou. Škrtnutý jídlo, to se mi vůbec nelíbí. Ono to možná bude jedno, protože mě to... No, to snad mě to teď nezabije, ale to je jedno. Tak uvidíme. Odhoďte jedno jídlo. Odhazuji jedno jídlo. Jediný, co mám.
No a potom tady máme dva mrabky, jo, ale tenhle ten znamená něco horšího. Sněhovej znamená zahodit dřevo. Ale dál, sněhovej plus tenhle, deštivej, jsou dva. Minus střecha, to je furt dva, takže za každej odhodit jídlo a dřevo. Takže dvě dřeva můžu odhodit, ale dvě jídla ne, takže to znamená dvě zranění. Raz, dva. Přelez sem značku, takže morálka dolů. Tak. Takže vzhůru do prohrání. Tady to přizabije o dva. Šestý kolo. Já si tady stěžuju, že je tady málo kol a já stejně prohraju dřív ještě. No, co bych tady mohl udělat ještě, než se vemu tu kartu? Pátrání, ale abych mohl zase, a to už nepotřebuju tentokrát, už mám všechno objevený. Zvýšit si morálku bych mohl, k čemu mi to bude? Ničemu. A mohl bych si vzít tam nějaký objev. Pro srandu králíkům já si ho asi vemu, ještě než mě to tady umlátí. Mě to asi teda neumlátí, ale ona umře. Tak já si ještě vemu. Ty objevy mě baví. Takže já si vemu toto. Dva, jeden si vyberu. Jo? Jo. Vykácenej strom a výživný larvy, dokonce dvě. Jo, tady s tím byl nějaký problém, jestli ty larvy schníjou přes noc nebo ne. Už nevím, jak to bylo. A jestli je to tam vůbec napsané. To se dává asi k sobě, že jo? Tak já si vemu ten strom. Rovnou ho proměním. Vyvrácený strom, to je tamto, co už jsem měl? Nebo to bylo něco? Myslím, že jo. To dává jenom jedno dřevo. No a teďka jdu na tuhletu událost. A ježišmarja. Tak ta, já možná to ani nepřežiju teďka. Tak co to bude? Tak to už jsme tady. Jde to dobře, jo. Cože? Nářadí není nejlepší, ale pořádnou prací dosáhneš svého. První hráč získá dvě karty odhodlání. To je hodný. Lule. To jsem nečekal. Dober jinou kartu. Takže doberu jinou kartu. Hádka. Už to začíná. Nakonec již, no, to už jsem čet, že jo, předtím, že jsme se naštvali a morálka jde dolů. Dober jinou kartu. Teď budete prv něco zlýho. Otrava. Snědli jste jedovaté ovoce. Všichni se cítíte zle. Snad se vám podaří jet odstranit. Každý hráč utrží zranění. A je to bouřka. Nemám palisádu, takže ještě jedno zranění, za to, že ji nemůžu snížit. Šupnu to sem. Tohle to jde pryč a to znamená snížit morálku. A odhodit dvě karty vynálezu. Ale teď je otázka, jestli když se to snižuje, jestli mám odhazovat i tyhle věci. Asi jo, abych řekl, že jo, nebudu to hledat, takže já odhazuju. Protože když se snižuje ze zhora, tak se to nepočítá. Jenom když se to zvyšuje, tak se to přičítá. Tak dostávám odměny. A teď to bude, když se to snižuje, tak budu dostávat postihy. A odhoď dvě karty vynálezů. Takže nějaký vynálezy, který v životě nepostavím, jakože teď už nepostavím nic, takže to je jedno. Takže hodím třeba tady ty dvě. To potřebuje lopatu. Tak potom dáme produkci, to máme v pořád stejný. Já jsem nakonec nazbíral nějaký dřevo, akorát, že mi je na nic. No. Kdybych minule postavil, no, bych to udělal 4 dřeva, by mi chyběly jenom 2. Ale chyběly by mi taky 4 kůže, když já tady mám 2 kozy, ne? Nebo už jenom jednu. Kam jsem podělal ta druhá, já jsem si ji nevzal. Aha. No.
Nůž pořád nemám, už ho můžu vyrobit. Počkat, to byla morálka. A tohle byla produkce a teď jsou akce. No, takže akce. No, stejně i kdybych chtěl teďka další totem, tak už budu mít problém, protože je to daleko. Musel bych použít dvě postavy, abych mohl házet kostkama vůbec. No, tak tady to. Já jsem skončil, no, protože teďka, minule jsem měl vyrobit ten prám, když ho teďka budu vyrábět. Aspoň si to vyzkouším. Třeba mě to zabije, to je taky ještě, ne, už to není možný, mě tak nezranilo. No, co se stane? Já když vyrobím prám, tak buď se mi to povede, nebo nepovede. Řekněme, že se mi to povede. Můžu tam poslat dvě postavy, takže se mi to povede. Zachráním, a nezachráním ji, já ho jenom vyrobím totiž. No a pak nastane noc a ona umře a je konec. Takže to nemusím ani vyrábět. Takže já můžu udělat něco jiného. Mě zajímalo teda co. Už vím. Já půjdu na lov. Vím, že už ji nemůžu zachránit, tak půjdu si na lov. Na lov půjde pes s pátkem. Nebo že bych tam šel já, ono to může zabít. Ne, že by to nebylo jedno, ale tam půjdu já teda. Půjdu na lov. A k tomu budu muset použít tohleto, že, abych měl nějakou zbraň. To budu mít jenom jednu. Bitch. Ponech si tuto kartu. A tady není, tady je napsáno jenom plus jedna zbraně. A že tam mám vyhodnocovat v těch záhadách ty pasti, že můžu ignorovat past. Takže to prostě, že jenom, že jsem to objevil, tak mám mít plus jedna. Tady nepíšou, že to musím použít, abych měl plus jedna. No a tohleto, ta pistole, jednorázově ji můžu použít. Tak to až vlítnu na to zvíře. Jo, takže. Já ho nakonec ještě zabiju. No aspoň nějaký úspěch nakonec. No a potom pátek ještě může něco dělat a co on by mohl dělat? Teda nevím. On by mohl jít na dřevo. Nebo by mohl jít taky na lov. Ale toho určitě zabije. No a co a tě sranda. Tak ho pošleme taky na lov. Ať si trochu zalovíme, uvidíme, jestli získáme aspoň nějakou kůži, kterou bych do budoucna potřeboval. No, takže to je tak. Takže, já začnu. A jdu bojovat se zvířetem. Tygr. Pěkný, jo. Tak toho neporazím ani, kdybych použil všechno, co mám. Protože on má sílu 6, já bych potřeboval zbraně 6 minimálně. Já mám zbraně 1. Sníží mi zbraně o 2, ale dostal bych 5 jídla a 2 kůže. No. Což teda nedostanu, takže on mě zmasí. Počkat, toto se musím ještě podívat, teda, jak tohle to funguje. To mi dá jako tolik zranění, to snad ne. Uvidíme, já moc teda nelovím. Takže. Kde může být lov? To není, to jsou akce vlastně. Tady je lov. Vyžaduje vždycky dvě figurky. Lov je možný tehdy, jasně, kdyby jsou tam zvířata, hráči mohou lovit, i když úroveň zbraní je nula. No to bych chtěl vidět, co teda ulovějí potom. Pro vykonání lovu umístěte na pole akce. Figurky tady říkali. Na straně 16. No, tak já tady půl hodiny čtu a pak mám jít na stranu 16. Boj se zvířetem.
Porovnejte sílu zvířete se současnou úrovní zbraní. Pokud je úroveň zbraní nižší, což je, pak bojující hráč utrží jedno zranění za každou chybějící úroveň zbraní. Masakra. Tak to je teda hodně zlý. Na to, že je to náhodná věc. Že tam může být něco takhle hodně silného. No to je dobrý, takže já i kdybych měl zbraně... Počkat, tak já tohle to použiju. Jednorázově to použiju, dostanu plus tři zbraně. Raz, dva, tři. On má sílu 6, já mám sílu 4. Takže dostanu dvě zranění, raz, dva. Morálka jdu odhodit. Sníží mi to zbraně o 2, i když jsem nevyhrál. To se taky asi podívá. Taková důležitá věc, jo, protože ještě mám strašně velkou šanci na to vyhrát. Kde to bylo? To je nějaká 16 strana, nebo co? Co jsem to chtěl říct? Snížení zbraní. Snižte úroveň zbraní o hodnotu uvedenou na kartě. Pokud to není možné, utržím zranění. No tak tady není napsáno. Jenomže když vyhraju, tady pokaždý si to snížím. Takže já ho ani nezabiju. On mě zabije. Minus 2. Ne, nezabije. Raz, 2. Takže takhle to snížím. Takže zbraně jsem vyplýtval, zranil mě a klidně si odešel pryč. Ale už ho tam snad nevracím, ne? Nebo ho tam furt vracím. Sakra, já budu díl koukat do pravidel, než budu hrát. Snižte úroveň zbraní, jasně. Vezměte si množství jídla. Jak vezměte si? A tady vůbec nepíšou, co když ho neporazím. Snižte úroveň zbraní. To jsem udělal. Vezměte si množství jídla. Vezměte si množství kůží. Snižte úroveň palisády o uvedenou hodnotu. Což je. To není naštěstí. Vyhodnoťte ostatní efekty a kartu odhoďte. Takže já dostanu ty odměny, i když ho nezabiju. To je divný. To se mi nějak nezdá, to si budu muset ještě vygooglit. Ale podle toho, co tady čtu, tak ho vždycky zabiju, jo. Ho vždycky ho porazím. No jako aspoň by to nebylo tak zlý. Takže já bych dostal 5 jídla. To ani tady nemám, ani to nebudu brát. A dvě kůže. Dvě kůže. Já si to. No dobrý. A ne, já si to vemu. Žádný takový normálně hraju. 2, 3, 4. Ještě důležité jedno jídlo. Tohle se mi ale asi nějak teda jako nezdá. Na jednu stranu by to bylo takový asi lepší pravidlo, že vždycky to zvíře zabiju, když už mě takhle zmasakruje, pak ho odhodím, než aby tam bylo a musel bych na něj útočit znova, což už bych nikdy neudělal, protože když mi to sebere ty zbraně a tak, tak už prostě se na to nemám čas. Ale nějak se mi to stejně nezdá. Budu se na to ještě muset podívat. No a teďka ten druhej. Ten má teďka zbraně už jenom 2. Možná, kdyby tam byla nějaká myš, tak by jí dal. Takže pátek se psem. Divoký pes.
Takže je silný za 3, nesnižuje zbraně, dá mi 2 jídla a 1 kůži. Pokud nemáte lék, ne tohle, po boji utržíš navíc 2 zranění. To je zajímavý. Takže on má sílu 3, takže on mi dá 1 zranění. Takže jsem mrtvej. Nesníží mi zbraně. Dal by mi ještě 2 jídla a 1 kůži. A ještě, protože nemám lék, tak by mi dal ještě další 2 zranění. Takže mě zahryznul divoký pes. Ale to nevadí, protože, jak říkám, i kdyby mě nezahryznul, šel jsem tam dobrovolně, nemusel jsem tam. Tak co by se stalo teď? Teď by se stalo to, že já bych šel na další fázi. A kdybych si hodil, co je tohle? Tohle je... Vyhodnoťte boj se zvířetem o síle 3. No, to záleží, jestli bych šel... Tak bych umřel teď, jo. Protože teď by mě zabil. Už nemám to kam snižovat. Ale kdybych nešel na ten útok, tak stejně ani jedním, kdybych neútočil na ty zvířata, tak bych tohle přežil. Šel bych do noci a v noci ona dostane 2 zranění, takže by umřela a byl by stejně konec. Měl jsem postavit ten prám předtím. Teď já bych na něm provedl průzkum. Tím bych ji zachránil. No a potom bych musel mít 6 dřev, 4 kůže. Dřeva bych měl. Kůže, tady kdybych zabil kozu, z ní vypadne 1 kůže, mám dojem, že jo. To asi nebude tak štědrý, aby z ní vypadly 2. Koza, kde je k. Jedno jídlo, 1 kůže. No, takže by mi chyběla kůže, ale hlavně by mi chyběl nůž, který nemám vyrobený. Ale ten bych ještě mohl, tady mám 2 dny, že jo. Takže tady bych vyrobil prám, tady bych ji zachránil a vyrobil nůž třeba. Tady bych... Že ono to není tak jednoduchý, že ona sem přijde a začne mi jíst jídlo. A jelikož já bych jídlo neměl, měl bych vždycky jenom 1, tak by někoho to zabíjelo v noci. Záleží, kolik by měla ona životnosti, aby si to mohla dovolit. Ale ona by se zase přes to mohla léčit. No, jako úplně nemožný to nebylo, kdybych to takhle neskazil, tak možná by to se mohlo i podařit, no ale moc tomu nevěřím. Tady ještě ty události, které mě tady zabíjejí furt, tohle tady zase sněžilo by. No. Ale rozhodně aspoň možná, určitě bych se dostal ještě do 7. dne aspoň. Ale bylo by to napínavější. No. Ale je to škoda, že to nejde takhle. Že musím čekat na další kolo, než tam můžu udělat ten průzkum. Ono je to jako logický, když v jednom kole se může stavět. Ať už tady, tady, nebo tady. Až v dalším kole se to může použít. To jo, ale tady by mohla být výjimka, když na to člověk zapomene, nebo si to neuvědomí, že už to nestihne. Tak prostě má potom smůlu. No. Druhá věc zbytečná byla, že jsem tady se bál toho třetího totemu a on je vlastně dobrý. Úplně zbytečně jsem tady se vraždil, sebevraždil na tom provaze, který jsem pak úspěšně konečně po dlouhým trápení vyrobil a zbytečně, protože jsem ho tady dostal. Takže kdybych to nedělal, místo toho postavil tu mapu, takže místo provazu bych měl zkratku, tím pádem bych měl jídlo z nějakého jiného políčka. Nebo dřevo. Tak by to mohlo být o mnoho lepší a dokonce si myslím, že i možný, že bych to vyhrál. Což jsem si předtím myslel, že je to takový dost těžký, že to skoro ani nejde. No, takže 2 chyby, no. První byla vyrábění provazu a druhá byla zapomenutí na vyrobení včas toho prámu. Takže si to musím dát příště ještě. A
pamatovat tady na ty dvě věci. Ten průzkumník byl docela dobrý, musel jsem teda prozkoumat hodně věcí, hodně těch políček, vlastně všechny, který vlastně můžu, i když já můžu zkoumat dál, ale tam už je to složitější, že už jsou daleko. A je to taky, podle mě, je to dost o náhodě tohleto. Jak už ty kostky, protože může vám tam padnout úspěch. A nebo když vám prostě nepadne, tak smůla, promrhaná akce. A když vám to nepadne několikrát za sebou, tak máte smůlu, můžete se snažit, jak chcete. Prostě to nejde. Stejně jako s tím odkryváním těch potřebných terénů. Já tady potřebuju, kolik já tady potřebuju terénů. Že? Tady na to vlastně nepotřebuju. Tohle je vlastně takový bonus, který tady ani nemusí být. To je náhodná věc, myslím, že jo. Není, tady vždycky, ale tahle ta zkratka je tady jenom, když si vemu průzkumníka. Takže to vlastně můžu takhle určit. No ale stejně, já tady potřebuju třeba ten nůž. Na to potřebuju hory. Já jsem tady objevil 1, 2, 3, 4, 5 políček a to jsem se ještě díval dopředu. A až to šestý byly ty hory. Kdyby to bylo hned první, tak by to taky nebylo to, co chci. Úplně, protože já potřebuji stát na nějak, nebo mít tábor na nějakém políčku, kde je jídlo i dřevo. A tady není. Ale třeba jsou tam ještě jiný hory, kde je oboje. Hory, taky není oboje. Hory, tady je oboje. Takže tohle, kdyby bylo jako první, tak se na to přesunu a jsem skoro spokojený, když já bych zase potřeboval prozkoumávat dál, abych tam našel ty totemy. Protože ten poslední totem mi dá dvě kůže. A to jen tak někdy nenajdu. Můžu najít dvě kozy, což jsem našel. A pak bych ještě potřeboval lovit. No a pak bych měl teprve čtyři kůže, to je hrozně moc. No, takže nevím, jestli bych na to ušetřil ty kůže. Nejspíš taky ne. A hlavně je škoda, že je to takhle o náhodě. No. Člověk může dělat, co chce, ale když mu to prostě nebudou chodit ty zvířata takový, aby mu dali dost kůží, nepřijde správný dílek, který mu dá to, co potřebuje, tak se může přetrhnout. A... Nebo tady ty kostky, když mu nebudou padat, jak chce. Což je škoda. A nejvíc mě tady vadí to, že je to omezený na těch 8 dní, že já musím tady na něco spěchat a nemůžu v klidu si tady vyrábět. Tak dobře, když událost určí, že se něco stalo, tak já bych si to vyřešil, kdyby to bylo něco zlýho. A pak, až bude větší klid, tak bych šel zase pokračovat v tomhle. Ale nemůžu, protože za chvíli je konec. To je podle mě to nejhorší. A jinak, co se týká samotné hry, tak bych vytknul jednu věc, a to je velikost toho plánu. Jestli to sem nevejde, mám to tady takhle do kopce. Ale ten plán je velký takhle úplně zbytečně. Proč je tady polovina plánu zabraná nějakou mapou, kde jsou jenom tady ty hexy obrovský? To by mohlo být poloviční, nebo ještě menší. Tady ty ostatní polopole na konci, tam se ani nic dát nedá, tam už se nehraje, ale je to tady a zabírá to místo. Já tady mám potom tady ty pátky a psy a počáteční vybavení ve hře, aby to vůbec někde mohl mít. Nápovědu mám úplně mimo a ty komponenty jako jídlo a tak to mám dámhle úplně na druhé straně někde. Stejně tak jako tady to vybavení, to je sice hezký, ale klidně mohlo být o polovinu menší. Kdyby to byly nějaký takovýhle žetony, ale třeba hranatý, tak by byly o polovinu menší a to úplně stačí, nepotřebujete mít takový velký karty. Já nevím, proč to všichni takhle natahujou, no vlastně vím, no. Aby to vypadalo, že je to velký a že to tak musí být. Všichni to kvůli tomu chtěli. No. Ale je to furt lepší, než co jsem viděl nějaký další hry, které mají ještě větší plány a není na tom skoro vůbec nic, jenom tam dá takový velký tři věci. Vlastně, no, to obrovský RPGčko, kde je hromada žetonů. Je to strašně drahý. Chodí se tam do důchodu.
Všichni to znají, ale já si teďka nespomenu, jak se to jmenuje. Ale já jsem to nehrál, jenom jsem to viděl. A tam, když jsem viděl, když tam ty lidi to rozbalejí a mají tam prostě ty dílky těch map, tam není nic, tam je prostě jenom kus barevného kartonu, kde jsou čtverečky. A to je celý. A pak tam mají druhý takový velký kus a to je trošku jinou barvu to má a to je celý. To je úplně zbytečný. Kdyby to dělali trošku menší, bylo by to lepší. Tím bych to asi uzavřel. Takže tentokrát jsem umřel já, tím jsem prohrál, ale to jsem umřel, že jsem tady zkoušel jenom lovit a tak. Jinak bych umřel tím, že by, nebo skončil, protože by umřela ona. Takže příště to zkusím líp, nebudu vyrábět pro vás. A uvidíme, jestli to dohraju, protože bych se potom chtěl pustit do dalšího scénáře. Ještě jich tam pár je. Nevím teda, jestli je všechny dohraju, protože obzvlášť ten jeden vypadá dost komplikovaně, ale chtěl bych si ho vyzkoušet. A normálně bych si ho asi nevyzkoušel. Tak zase příště.